Takže čau, já vás zdravím u dalšího videa, tohle video jmenuje Hrajte se Spinters, je to již 12. díl z téhle série a v dnešním díle budeme pokračovat s dovážkou návěsu do garáže, ve které už jsme skoro v cíli. Ještě kousek a budeme tam. A v tomto díle mám takovou novinku, že jsem si nastavil Spinters na volant, takže to zatáčí úplně dobře. Na ten volant teda neslyšíte, no ale mám vyplo teda zpětnou vazbu, jinak by to mlátilo teda asi. Ale zkusme si ho zapnout. No ale to by asi mlátit. To by rušilo audio a to nechci. Takže budeme hrát takhle. Odbrzdíme to. Ale ten volant to bude lepší. Bude se hrát deep. Si myslím. Jo, to máme i řazení na tím volantu, takže je to super. Takže snad to bude dobře řadit. Tak. A podle mě to bude dobrý na tím volantu, protože zatáčí to líp a bude to pohodlnější. A všechno prostě. A možná tam máme automatickou, já nevím. Ale řadit to jde. Tak. No tak to je jedno. S tím se nebudu nějak zabývat. Řadí to samo, takže řadit asi nebudeme. Když to řadí samo. Tak a huku tam budeme. Teď začíná nám noc akorát. Takže snad něco uvidíte. Ale já si myslím, že jo. Když tak si můžeme přepnout na den. Až budeme v té garáži teda. Tak, tam ještě pole třeba stajma. Tak. A ten volant je to fakt lepší, bych řekl, protože zatačí to celý líp a prostě všechno. Můžu zatačit úplně tak trošku a někdy hodně, někdy trošku a je to úplně super. Tak, máte jeden člověk 1:4, snad to bude stačit i ten návěs. Jo? Super, tak my si rovnou změníme na den. Třeba na 7. Tak. Tak, couvneme. A co budeme v dnešní díle dělat teda? No, ještě popřemýšlím teda. Ale já bych to asi viděl. No, my tady máme ještě. Tady máme vlastně ještě tady. To ne. Tady máme tu cisternu, takže si pademe nejdřív asi pro palivo. A to pademe tu dma. Tak nějak. Ne, spíš takhle. Tak, tak, tak. Nějak tak. No jo. Snad tam dojedeme teda. Je to docela daleko, takže se budeme muset snažit tam dojet nějak. No. Je to hodně daleko, tyjo. Tak, odbrzdíme. A my pojedeme tadyma. Tak, zapneme si ještě po všech kol. Snad tam teda dojedeme co nejrychlejš. Ale myslím, že jo, tady s tímhle autem, jo. Tady to auto jede dobře, takže myslím, že se nemusím ničeho bát. Akorát to nemá 4, ale tak to nevadí. Jede to samo, takže si myslím, že není co řešit. A u 10. dílu jste psali, že ať dělám kratší videa, že nemám co říkat u těch videí, ale to je tím, že prostě tady u téhle hry není o čem moc mluvit a prostě nevím co. Sakra. Nevím co mám jako říkat tady u téhle hry. Takže se snažím mluvit co nejvíc a třeba kecám ani o něčem jinačím a všechno jako tak. Snažím se prostě mluvit hodně a nějak jako. No jako můžu dělat ty videa kratší. To by taky bylo možná lepší, když třeba jedno video rozdělit na dva díly, ale nevím, třeba
třeba kdyby byly videa 20 minutový, tak by to bylo super si myslím. Třeba 30 minut už je moc, a třeba nějaké speciál by mohlo být delší. Třeba nějaký speciální video. Nebo každé desáté díl by mohlo být hodinový třeba, nebo něco takového. Takže určitě můžete napsat dolů do komentářů. Za vaše rady budu určitě moc rád. A my už tam pomalu jedeme, je tady trochu zabahněný. To jsme v tom lese asi, jak minule, ale trochu jinačí asi teda. Tak. A snad se vám líbil díl 11, protože byl v 60 FPS. Snad ta kvalita jde poznat, že je lepší. Podle mě je to o dost lepší, protože je tam aj cílá kvalita u toho videa a všechno okolo toho. Snažil jsem se vám udělat 60 FPS video. Renderovalo se tady aspoň 2 nebo 3 hodiny. Na YouTube se to dávalo taky 2,5 hodiny aspoň, i když mám rychle internet. Takže tak. No a snad tam dojedeme do cíle, protože nemáme moc nafty jako tady u sebe. Takže se bojím, že tam ani možná nedojedeme. Ale tak musíme doufat, že jo. Jo, a ten les byl teda stejný, tady tohle místo si pamatuju, tady jsme minule skoro spadli. No, nemáme skoro ani moc nafty, jo. Uvidíme, no. Já myslím, že tam dojedeme, ale... Tak... Ale ten vlant je to... fakt super, jo. Zatáčí to úplně hezky. Akorát, když si dal tu zpětnou vazbu, tak... to bude asi mlátit hodně. Ale tu vydržíme bez zpětné vazby, takže... je celkem jedno. Tu nepotřebujeme ani moc. Tak, už se blížíme k té benzince. Snad to nějak vyjedeme. Ne. Tak, já jsem musel podřadit. A díval jsem se, že v dalším updateu bude tady od toho návěsu povedlo takhle šňůry a všelijaký tlakový hadice a tak. A ještě bude tady ten vnitřek toho auta novej nějakej, se díval, ještě vám to dám do popisku pod video. A můžete se podívat. Ten update bude fakt super, protože třeba neprozkoumané oblasti, tam bude závora. Auto je závod se bude nějak prozkoumávat, nebo tak nějak jsem to pochopil. Ale prostě tady to ještě není, takže update bude, si myslím, že brzy, protože od Vánoc už na tom pracujou a teďka je to ve fázi testování, myslím, takže by to mělo být za chvilku. A celkem už se ani těším, protože ten update fakt vypadá luxusně. A prostě, když jsem se dělal ty obrázky, tak mě celkem potěšilo, že další zlepšení do hry prostě bude. A další možnosti a všechno prostě okolo toho. Myslím, že se má přibýt ani nějaký nový auto, pokud se nepletu. Takže je to ještě víc super. Tak. Jsme dojeli. Tak, na ten 3200 litrů. A vede tady tohle. To bychom asi nevěděli. Co? To asi na A. No, za prvé se musíme nějak otočit, což bude asi trochu problém. Tak. Musíme to nějak pořádně srovnat ten návěs, jestli se nám to teda povede. Tak. Tak, teďka popojedeme semka. Tak. Tak. Musíme tady nějak pořádně se otočit, protože je to tady hodně malý. A nějak pořádně se tady nejde ani skoro otočit. Tak, hlavně ten navěs nesmíme vypojit, jo. Což se bojím, že se stane. Jo, už se možná stalo. Snad se to nevypojí teda. Ne, dobrý, nevypojilo. Snad teda. No ale vypadá to, že je to vypojený, ty jo.
Tak nevím teda. Teď nevím teda. Ta a určitě můžete nastat teda do komentářů, jestli chcete tu zpětnou vazbu zapnout, abych ji klidně zapl. Zkusil bych to audio nějak zlepšit, aby to tam nemlátilo, ale asi to tam hodně mlátilo. No. Mám takové starší vlan, takže se nedivte. Já mám třeba G27 nebo G29. Ale jako G29 bych chtěl jako no, ale je trochu dražší no. V sobotu jsem se na něj díval v jednom obchodě a jako drží se celkem dobře, má i spojku, má všechno. A prostě úplně super. Ale tolik peněz za vlan se mě asi jako moc dávat nechce. Takže radši zůstaneme tady u toho volantu, co máme. A sice nemám řadící páku ani spojku, ale to nevadí, mám závodní volant, ale hraju na to mají kamiony, takže myslím, že není co řešit. Nevadí mi to nějak, takže tak. Tak a my teďka pojedeme. No. Buď pojedeme do cíle, nebo to necháme tady, tě. Já teď nevím vůbec. Teď máme úkol, to musíme dokončit. Teď máme další palivo. Tak, a my si pojedeme asi naložit teda dříví. Teď tohle auto si necháme tady. Tak, zaparkujeme ho tady. Dáme vypnout motor. A potřebujeme nějaký auto na dříví, tyjo. Ale nevím který. Asi tady tohle. Ale když tam byly třeba velký klády, tak by to bylo lepší. Co je toto? Jo, tady tohle z nějakého modu bych řekl. Takže já bych si spíš vzal asi tady tohle. A místo jeřábu bych dal... To ne, to taky ne. Tady tohle asi. Ten traktor nevím, co je vůbec. Bych dal asi i tohle. Protože se nezdá, že by to bylo asi lepší. Tak, a my si potřebujeme označit ten úkol. A to je, že pojedeme tajma, tak, tak. A sem. No je to celkem daleko. A to vůbec nevadí. Tak. Tak a tenhle návěs je teda z nějakého módu, pokud se nepletu. Ale to nevadí, máme ho ve hře, takže proč bychom si ho nemohli vzít. Tady tuhle mapu budeme mě teda asi dokončit za chvíli, by se dalo říct. Tak za dva díly bych řekl. Pokud se nepletu teda, uvidíme. A pojďme třeba začít nějakou jinačí mapu. To by záleželo na vás, ale když jsem se tak díval, tak 10. díl se vám hodně líbil. Takže má 10 lajků za jeden den, takže pro mě jako 10 lajků za jeden den je docela dost, protože mám 1250 odběratelů. Takže pro mě je to celkem dost a vážím si toho hrozně. A chci dělat livestreamy a chci dělat hlavně videa pro vás, které se vám líbí a které si řeknete vy. A musí hlavně bavit i mě ty hry samozřejmě. Mě baví třeba... Sakra. Mě baví hry jako třeba survival a tak, že prostě o přežití se musí hrát, nebo jízda v terénu, nebo nějaký stavění, nebo něco takového. Takže kdybyste o nějaké takové hře věděli, tam můžete napsat do komentářů, nebo nějaké závodní třeba, to mě taky bavilo. Ale musím mít fakt dobrou grafiku, protože já jsem na tu grafiku hodně, jo. Prostě musím všechno na nejvyšší grafice, takže... Takže tak, no. Tak, natáčíme 15 minut už. A tohle dílo je nějak hodně kecám, se mně zdá. Což je teda dobře. I když je ráno a není mi třikrát nejlíp. Nešel jsem ani kvůli tomu do školy, takže... se rozhodl, že natočím nějaký video, až mám do zásoby nějaký. Takže tak. Tak, a docela dost hrabe tady tohle auto, jsem si všiml. Tak snad do toho cíle teda dojedeme, no. Abychom si museli vzít nějaký jiný auto potom ještě.
tam tak s tím jeřábem a táhnout si to. To byla celkem sranda, tyjo. No a třeba v dalším díle si můžeme zkusit naložit nějaký klády, což ale asi zvládneme, protože je to docela těžké nakládat ty klády. Ale tak, když jako se do toho dostaneme, tak si myslím, že to půjde. Takže tak. Tak, jedeš hrozně pomalu, ale. No, zrychlí. A tady to bude z kopce, takže jsme tam měli být za chvíli. Tak. No, to je to bahno, já spíš vědu asi na tu trávu. Aby to jelo líp, protože na tím bahně to vůbec nejede. Tak. A ještě mě napadlo, že můžeme třeba testovat nějaký módy, zkoušet třeba co to vyjede a tak. Třeba jaký to má výkon do kopce, kolik to zvládne vyjet bez pomoci a tak prostě. Celkem mě to bavilo, hodně tady tohle zkouším v testovací mapě, takže jestli chcete, určitě napište do komentářů, já jsem pro tady tohle natáčet, takže myslím si, že jako byla by to možná dobrá série, ale jmenovalo by se to asi nějak jinak, třeba Spinterest Mods, nebo něco takového. No prostě Spinterest Mod, nebo nějak bychom to vymysleli. A ještě multiplayer se rozhoduje, jestli budu natáčet, třeba s fanouškama, to by to celkem dobrý. Takže tak. Měl jsem ani, tady nějaký kluk mi psal, tímto zdravím, ty víš, kdo jsi, psal jsi mi na Steamu. A určitě někdy zahrajeme to Spinterest a určitě ani možná natočíme nějaký video z multiplayeru, jak budeme hrát, takže se můžeš těšit, ale ještě je otázka kdy, ale ještě uvidíme prostě, ještě já bych udělal ještě nějakou informačku o tom nebo něco takového, třeba nějakým livestreamu si můžeme zahrát nebo něco. Akorát na livestreamu většinou já nemluvím, protože je to z jednoho prostého důvodu, že u mě jsou všichni doma a já bydlím v bytu a nemám takové možnosti, jak kdyby bydlel v baráku. Takže tak. Ale určitě na nějakém livestreamu budu mluvit, to se nemusíte bát, jenom ještě musím dodělat tady to moje studio v uvozovkách. Ale jako teďka to vypadá celkem dobře, jenom ještě tady musím na dveře dát něco, aby jako nešel hluk ven prostě hodně. Ináč to tady mám super, dva monitory, počítač za nevím kolik tisíc, ale když vedete informaci, můžete se číst a je to prostě super, mám tady všechno. Už jsme skoro tady, jsem zase zakecal o počítaču a o mém studiu. A určitě někdy natočím nějaký unboxing, protože v blízké době se chystám objednat grafickou kartu a ramky, aby se moje kvalita posunula o něco dopředu zase, že možná natáčet více her. A určitě bych na to udělal unboxing, aspoň na tu grafiku, protože na ramky unboxing to je asi zbytečný dělat, podle mě teda. Takže tak. Už jsme skoro tady teda. A my pojedeme tady takhle. Tak, ale co musíme otočit a celý to takhle otočíme. A jsme tady má vůbec vyjeli. To byla celkem sranda, když jsme ani nevyjeli. Takže tak, ale já myslím, že vyjedeme nějak. Pokusíme se o to teda. Tak. To nějak otočíme. To nevytočíme. Tak. To se nám trochu nepovedlo, přejíždíme schody. Tak. Tady můžeme naložit jenom krátká polena. A do traileru, ten je křivé. No,
No, to bude teď problém, protože my ten trailer musíme srovnat. Takže se budeme muset otočit nějak, ale ještě nevím jak teda. Nějak tady se musíme otočit. Protože řekl bych, že s tímhle jet a ještě s tím druhým návěsem bude celkem sranda, protože už teďka to skoro nejede. Takže si určitě nějak užijeme tady tuhle dovážku. Hlavně se nepřevrátit. Tak. My se zachytíme, až jsme se tak přitáhli. Až jsme se vůbec nějak otočili. Já mám otočenou ručku, ty jo. Tak my ještě takhle couvneme. Tak. Co si nebudu párat. Takhle couvnu a zkusím to nějak tady projet. Snad se nám to nějak povede teda. To bude ale docela hodně těžký tady s tímto jet, protože máme ještě ten jeden návěs. A bude to celkem hard, podle mě. Tak, zkusíme to naložit. Jestli to půjde. Super, super. Tak. A teďka nám nezbývá nic jiného, než se otočit a trochu vyjet někam. Na tu co. My půjdeme kam vlastně? No, my se asi vrátíme po té. Nebo půjdeme tajma. Zkusíme to tajma projet. Uvidíme, jak se nám to povede. A pojedeme tady na to a až tam budeme, tak si pak nějak rozmyslíme, kam půjdeme dál. Tak, snad to teda nějak vyjedeme. Já si myslím, že to určitě nějak vyjedeme. Nesmíme se toho bát. Jo, jede to. Krát to bude celkem jako těžký tady s tímhle jet, protože máme ještě ten jeden návěs, jak říkám. Ale nevadí. My to zvládneme. Tak, a když tak si vytáhneme tím jeřábem prostě, tím vyprošťovacím, takže není žádný problém. Takže tak. Tak, teďka vyjedeme tady nahoru. Tak, a já si myslím, že tohle už necháme na další díl, protože už bychom tady s tohle nakládkou mohli začít nový díl, bylo by to celkem fajný. Takže já se s váma rozloučím, doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Případně můžete nechat like nebo nějaký hezký komentář a nebo taky odběr, za které budu moc moc rád. A taky like na naší Facebook stránce, která je v popisku pod videem. A snad se vám tenhle díl teda líbil, nechte tady prosím like nebo něco, nebo nějaký hezký komentář, jak jsem říkal. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu, tak zatím čau.